Kapitola 29. Generálu Hotovi se na tváři objevil drsný úsměv i přesto, že všude kolem něho ležela mrtvá nebo zraněná těla, rozptýlená po bitevním poli. Sithové použili svou past, ale armádě světla se nějakým způsobem podařilo přežít. Poznal barvy Farfalových dělových lodí, které teď kroužily nad bojištěm a držely v šachu poslední zbytky sithských bojovníků do chvíle, než si pro ně přišly pozemní jednotky, které je vyzvaly ke kapitulaci. Většina z nich se vzdala. Každý věděl, že Jediové dávali přednost zajetí nepřátelských vojáků před jejich usmrcením. Stejně jako bylo všem známé, že Jediové se ke svým zajatcům chovali mírně. Totéž se ovšem nedalo říct o Sithech. Z dělových lodí vylétl malý konvoj osobních letounů a zamířil na zem k těm, kteří přežili. Generál si všiml Farfaly v čele letky právě ve chvíli, kdy on zachytil jeho pohled a přistál na zemi. Mladý Jedi vystoupil a beze slova podal generálovi na uvítanou ruku. Na sobě měl jako vždy zářivé, exoticky vyhlížející oblečení, ale tentokrát to Hota nerozčílilo. Hot k němu přistoupil a objal ho tak pevně, až se Farfala překvapeně rozesmál. Hot své oběti uvolnil až ve chvíli, když se Farfala rozkašlal. Zdravím vás, lorde Hote, řekl Farfala a hluboko se uklonil. Když se znovu napřímil a pohlédl na bitevní pole, jeho pohled zvážněl. Lituji jen toho, že jsme se sem nedostali dřív. Je zázrak, že jste vůbec tady, Farfalo, prohlásil Hot. Skoro se vás bojím zeptat, jak se vám podařilo zdolat blokádu, aby se neukázalo, že tohle všechno je jen horečnatý sen muže odsouzeného k smrti. Buďte ujištěn, generále, že já jsem skutečný. Jak jsme se sem dostali, je snadné vysvětlit. Sithové ukončili svou blokádu, aby napadli naši flotilu. Naše lodě odlákali pozornost jejich křižníků a dreadnoughtů. A tak jsme vám mohli vyslat několik dělových lodí na pomoc. A co se stalo se zbytkem naší flotily? Zeptal se znepokojeně Hot. Sithských lodí bylo téměř dvakrát více než vašich. Postavili se jim a bojovali dostatečně dlouho na to, abychom prorazili blokádu a potom se stáhli s překvapivě nízkým počtem ztrát. Dobře, přikývl generál. Potom se zamračil. Ale pořád nerozumím tomu, proč Sithové napadli vaši flotilu. Nedává to žádný smysl. Mohu se jen domnívat, že dostali rozkaz od někoho zde na planetě. Nechybělo mnoho a Kán by nás pobil, mínil Hot. Útok na flotilu by byl to poslední, k čemu by dal rozkaz. Oba Jediové se na okamžik odmlčeli a přemítali nad tím, co se stalo. Nakonec se Farfala zeptal. Je možné, že bychom měli v bratrstvu temnoty skrytého spojence? Hot zavrtěl hlavou. O tom pochybuji. Spíše se zdá, že se Sithové začínají obracet proti sobě navzájem. K tomu už se ostatně nevyhnutelně schylovalo. Mistr Farfala souhlasně přikývl. Konec konců je to přirozenost temné strany. Když Kánův letoun přistál v sithském táboře, byl temný lord vzteky bez sebe. Jak se mohlo všechno v tak krátké chvíli pokazit? Od vítězství je dělil jen nepatrný krůček a teď byli z ničeho nic na pokraji porážky. Vzteklým krokem si to rázoval ke komunikačnímu stanu a nevšímal si tázavých pohledů Jitany a ostatních. Chtěli slyšet nějaké vysvětlení, ale on pro ně žádné neměl. Zatím. Nejdřív musel dostat hlášení od admirála Niras. Jak se Farfalovi podařilo proniknout skrz tu zatracenou blokádu? Byl tak nepříčetný zuřivostí, že si ani nevšiml Qordisova letounu, který stál vedle komunikačního stanu, ani krvavých stop, jimiž byla potřísněna okolní zem. Kdyby si toho všiml, nechal by prohledat okolí a našel by Qordisovu mrtvolu ukrytou v nedalekém křoví.
Ale Kán soustředil veškerou svou pozornost na stan a komunikační zařízení, které se nacházelo uvnitř. Když vtrhl do stanu, spatřil Baina, který tam na něj už čekal. Stál nehybně, jako socha. To už jste zpátky, Káne? Zeptal se ho Bain. Jak dopadla vaše slavná bitva? Posily, vyštěkl Kán. Farfalovi se nějakým způsobem podařilo prorazit naši blokádu. Přikázal jsem vaší flotile, aby zaútočila na Jedáje, řekl Bain tak nevzrušeně, jako by se spolu bavili o počasí. Kánovi spadla čelist. Domníval se, že ho někdo zradil, ale nepočítal s tím, že se zrádce otevřeně přizná. Ale proč? Chtěl jsem, aby se všichni Jedájové zhromáždili ve stejnou chvíli tady na Rusanu, odpověděl Bain. Zatracený blázne, zařval Kán a začal kolem sebe mávat rukama. Jako by ho postihla křeč. Vítězství bylo naše. Hod už byl poražen. To je váš cíl, ne můj. Moje kořist je mnohem větší než jen smrt generála Hota. Je to jen jeden muž. Kán se trpce zasmál. My všichni víme, co hledáte, Darte Baine. Přišel jste, abyste převzal moc nad bratrstvem. Bain neurčitě pokrčil rameny, jako kdyby mu to bylo jedno. Zdál se být velmi klidný a jistý tím, co dělá. Kán se musel držet, aby mohutnému muži neskočil po krku. Co pak nepochopil důsledky toho, co provedl? Neviděl, že všechny odsoudil k záhubě? Kán se vysíleně sesunul na židli. Pokud jste je poslal proti Jedájům, poslal jste je na smrt. Teď se pro změnu zasmál Bain. Hlubokým, zlověstným smíchem. Jak rychle jste upadl do stavu zoufalství, Káne. Před pouhými několika hodinami jste si šel pro jisté vítězství. To bylo předtím, než na Rusan dorazil Farfala se svými posilami, odsekl Kán. Ve chvíli, kdy jsme ještě měli početní a leteckou převahu. To všechno je kvůli vám ztraceno. Teď už nemáme šanci se jim ubránit. Já to dokážu, prohlásil Bain. Kán se na židli napřímil. Opět tu bylo to neochvějné sebevědomí. Bain věděl něco, co mu zůstávalo utajené. Nějaký trik. Další rituál, jako byl ten poslední, opáčil. Znám mnoho rituálů, mnoho tajemství a dokážu je využít. Kána se zmocnil děs. Myšlenková bomba, vydechl. Jako vůdce jste selhal, prohlásil Bain. Nyní převezmu velení nad bratrstvem já a dovedu ho k vítězství. A co bude se mnou? Zeptal se Kán, přestože už znal odpověď. Můžete mi přísahat věrnost spolu s ostatními, řekl mu Bain. Nebo zemřít zde, v tomto stanu. Lord Kán věděl, že Bainovi se nemůže vyrovnat, fyzicky, ani pokud šlo o sílu. Ale přesto se nehodlal vzdát tak snadno. Ne, když měl stále ještě svou prohnanost a vládl jedinečnými přesvědčovacími schopnostmi. Opravdu věříte, že vás ostatní budou následovat? Zeptal se a použil sílu, aby zasel první semínka pochybností do mysli svého rivala. Po tom rituálu se budou mít před vámi na pozoru ještě více než před ním. Na Bainově drsném obličeji se myhl náznak nejistoty. Kán ještě trochu přitlačil a pokračoval. Bratrstvo je postavené na rovnosti, ne na zotročení. Pokud budete od ostatních vyžadovat, aby se před vámi klaněli, jen je od sebe odeženete, nebo poštvete proti sobě. Postavil se,
zatímco Bane si nervózně mnul bradu a zvažoval jeho slova. Co myslíte, že ostatní udělají, až jim řeknu, že to vy jste se postaral o příchod jedajských posil? V Baneových tmavých očích se zlověstně zablesklo a jednou rukou uchopil rukojeť světelného meče. Moje smrt vaše tajemství neuchová, varoval ho Kán. Ostatní vědí, že ve chvíli, kdy přiletěli Farfalovy lodě, jste nebyl na bitevním poli. A někteří z nich vás už pravděpodobně podezírají ze zrady. Kán znovu přitlačil působením síly ve snaze překroutit a deformovat Baneovy myšlenky. Možná jste z nás nejsilnější, ale nemůžete nás všechny zničit. Sám to nedokážete, Bane. Mohutný muž se zapotácel a chytil se za hlavu. Doklopítal k židli a zhroutil se na ní, až dřevo hlasitě zapraskalo. Naklonil se dopředu a pevně si tiskl spánky. Máte pravdu, řekl se zaťatými zuby. Máte pravdu. Stále je tu ale naděje, řekl Kán. Přistoupil k němu a položil mu konejšivě ruku na rameno. Přidejte se k nám a já se postarám o to, aby se ostatní proti vám neobrátili. Přidejte se k bratrstvu. Bane pomalu přikývl, poté se otočil a podíval se na Kána se soufalým výrazem v obličeji. Ale co Jedajové? Co jejich dělové lodě? Kán stál klidně a pomalu uvolňoval myšlenková pouta, která svírala druhého muže. Můžeme zabránit jejich vzdušné převaze, když se vrátíme zpátky do jeskyní, navrhl. Znám generála Hota, půjde za námi. A tam proti nim použijeme myšlenkovou bombu. Bane horlivě vyskočil na nohy. Kán měl radost, že jeho schopnost přesvědčovat pomocí síly byla stejně účinná jako dosud a přinesla své ovoce. Dokonce ani Bane se jeho manipulacím neubránil. Udělám to, co říkáte, lorde Káne, zvolal Bane. Společně zničíme Jedaje. Klid, Bane, usměrnil ho Kán a vypustil na něj tišící proud energie. Podařilo se mu zažehnat nebezpečí, které mu bezprostředně hrozilo od Banea, ale věděl, že to bylo pouze dočasné. Za nějakou dobu se Baneovi do mysli znovu vloudí nepřátelství i sen o tom, že převezme vládu nad bratrstvem. Kán musel nalézt nějaké trvalejší řešení. Bohužel, řekl, jsou tu stále jisté komplikace. Komplikace? Mohu přesvědčit ostatní členy bratrstva, aby vám odpustili vaše zrádné činy, ale jedině ve chvíli, kdy budou zničeni Jedajové. Do té doby se budete muset před ostatními skrývat. Zmatený a ublížený výraz v Baneově tváři vzbuzoval soucit, ale Kán byl zvyklý vyvolávat nejniternější emoce u těch, kterými manipuloval. Odvedu bratrstvo do jeskyní, vysvětloval. Mám dost síly na to, abych se napojil na jejich mysl a s vaší pomocí vytvořil myšlenkovou bombu. Vy buďte zatím tady ve stanu, dokud se nesetmí. A potom nenápadně opusťte tábor. Zůstaňte v bezpečném úkrytu až do chvíle, než bude vše dokonáno. A až budou Jedajové zničeni, přijdete pro mě? Ano, slíbil Kán slavnostně. Jakmile budou Jedajové mrtví, vrátím se pro vás s veškerou podporou bratrstva. Mluvil pravdu. Nechtěl ponechat nic náhodě. Už svého protivníka nepodceňoval. Bane už jednou přežil pokus o vraždu. Tentokrát proti němu hodlal poslat celou armádu. Udělám, co poroučíte, lorde Káne, odpověděl Bane, poklekl na koleno a úctivě sklonil hlavu. Kán se otočil, vyšel ven a zamířil do svého stanu, kde měl stránky obsahující rituál myšlenkové bomby. Bane zůstal v úctivé pokloně, dokud temný lord nezmizel z dohledu. Potom se zvedl a s krutým úšklepkem si oprášil špínu z kolene. Cítil Kánovi pokusy ovládnout jeho mysl. Ale na něj už neměli větší účinek, než když se haluriánskému divočákovi přejíždí zrezivělým nožem
po kožovitých šupinách. Nicméně on se chopil příležitosti a sehrál věrohodné divadlo, čímž se vyrovnal nejvyhlasnějším alderánským hercům. Kán byl přesvědčen, že myšlenková bomba je klíčem k sithskému vítězství a chystal se do své šílené pasti vlákat celé bratrstvo. Druhá fáze Bainova plánu byla spuštěna. Do soumraku následujícího dne bude po všem. Po obvodu jedajského tábora byly rozestavěny hlídky, které držely stráž po celou noc s nejvyšší možnou bdělostí a ostražitostí. Nehlídali tábor jen před útoky Sithů, ale také před nálety Bounkerů. Dříve mírumilovné a přátelské rusanské tvory rozduřila bouře, která se prohnala lesem. Předtím byli milí a vstřícní. Zlukovali se kolem nemocných a zraněných a snažili se je utišit a uzdravit pomocí obrazů, které k nim vysílali. Teď se ale vynořovali v děsivých hejnech a způsobovali noční můry, které přinášely utrpení, hrůzu a děs. Hlídky nemohly dělat nic jiného, než tyto ubohé tvory zastřelit hned, jak je spozorovali. Aby nespůsobili odpočívajícím Jedajům záchvaty šílenství. Neradostný úkol, ale nutný. Stejně jako mnoho jiných úkolů, které plnili vojáci zde na Rusanu. Naštěstí se hlídkám dařilo držet Bounkery v bezpečné vzdálenosti a díky tomu byla nálada panující v táboře opatrně optimistická. Po beznadějném zoufalství uplynulých měsíců připadalo generálu Hottovi jejich potlačené nadšení téměř jako radostné veselí. Už nebyli štvanci skrývající se v lese a přežívající pouze pod podmínkou, že neopustí svůj úkryt. Jedajům se znovu podařilo ovládnout situaci. Jejich nový tábor byl postaven na otevřeném prostranství na okraji bitevního pole, na němž došlo k obratu ve vývoji války. A nyní se museli skrývat Sithové. Generál si nemohl dovolit ulehnout ke spánku, přestože byl po zoufalém úprku před plameny a následujícími boji nesmírně vyčerpán. Bylo tu příliš mnoho věcí, které musel řešit a které vyžadovaly jeho pozornost. Kromě organizace hlídek proti Bounkerům musel dohlížet na přísun čerstvých zásob. Farfalovy lodě přivezly nezbytné jídlo, zdravotnické potřeby a nové zásobníky do blasterů a osobních štítů. Většina ostatních zásob zůstala na pospas zákeřnému požáru, který zničil lesy, a tak se chtěl generál ujistit, že všechny jeho jednotky budou nově zásobeny a vystrojeny. Teprve potom si hodlal dopřát zasloužený odpočinek. Když procházel táborem, míjel desítky dohasínajících ohnišť a těla ležících spáčů. Stále ještě nebylo dost stanů pro vojáky, ale ti, co žádný neměli, byli rádi, že mohou trávit teplé noci venku pod hvězdnou oblohou. Generále, ozval se tichou nocí překvapivě zvučný hlas. Hod se otočil a spatřil Farfalu, jak k němu rychle a odhodlaně běží. Jedním skokem přeletěl spící vojáky, kteří mu leželi v cestě. Hod počkal, až k němu Farfala doběhne a odpověděl mu na jeho nyní už obvyklou, nicméně přehnaně velkolepou poklonu s dvořilým úklonem. Máte nějaké novinky, mistře Farfalo? Mladší muž horlivě přikývl. Naši průzkumníci spozorovali, že Sithové se pohnuli. Kán je vede na východ k horám. Pravděpodobně mají namířeno do jeskyní a podzemních chodeb, odtušil Hod. Chtějí vám vzít výhodu vzdušné převahy. Farfala se usmál. Naštěstí jsme se už blíže seznámili s okolním terénem. Známe většinu hlavních vstupů do podzemí. Jakmile budou v podzemních chodbách, obklíčíme východy a ocitnou se v pasti. Hod se poškrábal v hustých vousech. Nezdá se mi, že by Kán udělal takovou základní taktickou chybu, zamumlal. Má něco za lubem. Mohu dát rozkaz několika průzkumníkům, aby je sledovali k podzemním chodbám a dohlédli na ně, navrhl Farfala. Ne, řekl důrazně Hod po chvilce zvažování. Kán se bude mít na pozoru. Nechci poslat nikoho z našich lidí přímo do jeho rukou. Možná bychom je mohli nechat vyhladovět, napadlo Farfalu. Donutit je vzdát se bez dalšího krveprolití. To by bylo nejlepší řešení,
souhlasil generál. Bohužel si ale nemůžeme dovolit tak dlouho čekat. Zluboka si povzdechl a unaveně potřásl hlavou. Netuším, proč se Kán stahuje do jeskyní. Jenom mi něco říká, že ho musíme za každou cenu zastavit. Tvář mu stvrdla odhodláním. Vyhlaste budíček a shromážděte vojáky. Zastavíme ho. Nerad bych zpochybňoval vaše rozhodnutí, generále. Začal Farfalla co nejdiplomatičtěji. Ale není možné, že vás chce Kán tímto vlákat do pasti. Tím jsem si téměř jistý, přiznal Hod. Ale je to past, kterou dříve nebo později bez tak nalíčí. Nerad bych mu zbytečně dával čas na její přípravu. Jestli budeme mít štěstí, chytíme ho dřív, než bude připraven. Jak poroučíte, generále, řekl Farfalla a přitom se opět velkolepě poklonil. Potom dodal. Vy byste si měl ale odpočinout. Tvář máte bledou a strhanou jako syt. Mám teď problémy se spaním, příteli, odpověděl Hod a položil svou těžkou ruku Farfallovi na rameno. Byl jsem tady, když tahle válka začala. Byl jsem ten, kdo přivedl armádu světla sem na Rusán, aby se postavila Kánovu bratrstvu. Musím tohle dovést až do konce. Ale jak dlouho ještě vydržíte beze spánku, generále? Tak dlouho, jak bude třeba. Cítím, že bude po všem už na sklonku zítřejšího dne. Ať to dopadne, jak